Halo, halo, doufám, že mě slyšet a vítám vás u Let's Play z hry Slender. Slíbej. Já mám myš, pane, jo, mají myši. Tak jdi. Dobře. Je to ještě v vlastním zájmu, aby to světlo bylo rozsvíce. Já vím, ale... Jdi doleva. Teď tam nic není. Ale jo, doleva. Ještě. Ne, doprava. Pravdě. Ježiš, tak doprava, doleva. Kde to jsme? Já říkám, že tady nic není. Ne, teď my jsme šli v kruhu. Odtud jsme vyšli. Tady je plot. Tak k němu nechoď. Jdeme tady k tomu nepěkně vypadajícímu stromu. No jo. Na to chci vidět. No dobře. Co tam je? Help me. Seber to. Jde po nás. Hele, ale předtím, když jdeme baterku, tak ho nevidíme. No, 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 je to horší. Se nevotáč. Zaď mám v úmyslu. Můžeš tam jít. Děkuju. Rovně. A jdem po cestě. Oh shit. Dělej. Já to nechci vidět. Dělej. Sranda. Vždycky jsou tam stránky. Jdeme. Nejvá to není stránka. Běž, běž, běž.
tamhle, otoď se. Běž. Já neviděla, já neviděla, takže běž. Jsi slepá. To, že jsem slepá, to už je vedlejší věc. Já nechci do toho lesa. Jdeme. Prdě.
Běž. Ještě ze stránky. OK. A tak 6 stránek z 8 jde, je v pohodě. Takže tímhle bych pro dnešek skončil a... Papa. Zatím papa.